Můj jméno je Martin Zur, jsem generální ředitel a jednatel firmy Media Service. Naše firma je konkurent České pošty na oblasti poštovního, to znamená doručujeme dopisy, doručujeme letáky, umíme doručit balíky. Česká pošta měla v České republice monopol a všechno doručovala sama. Teďka už monopol skončil, že tady konkurence a my jsme právě konkurent České pošty. Pro účastníky konference, znamená pro nákupčí, je to hlavně zajímavé v tom, že můžou ušetřit na poštovním. Takže doteďka měli přesně stanovené ceny, kterým stanovala pošta. Když to teďka si můžou udělat výběrový řízení, můžou si udělat tender a můžou si porovnat jak kvalitu, tak cenu. Tam příklad, klient, který doručuje 1 000 000 dopisů měsíčně, tak měsíčně může ušetřit 1 000 000 korun, když bude doručovat přes nás. Že na jednom dopisu může ušetřit korunu, možná se může dostat i na větší úsporu. A měli jsme přímo klienta, který ho doručovala pošta, měsíčně doručoval 1 000 000 dopisů. My jsme mu udělali nabídku proti poště. I pošta vylepšila nabídku proti minulosti, takže už jenom na tom, že udělal výběrový řízení, ten klient ušetřil. Plus my jsme tu nabídku dali ještě o korunu nižší, než vlastně nabídla pošta tu vylepšenou nabídku. Že klient to vyzkoušel, část dopisů distribuoval s poštou, část s náma, pak si porovnal vlastně kvalitu a úsporu, pak se rozhodl, že bude distribuovat dopisy s náma, protože na tom ušetří. Tak Media Service je na trhu 13 let. On vlastně začínal distribuovat noviny. Takže byli majitelé novináři, vydavatelství a distribuoval noviny a časopisy. Díky tomu vlastně Media Service má hodně klíčů od vchodových dveří, protože když distribuoval noviny, tak si otevřel vchodové dveře a dostal se ke schránkám, takže máme přístup k drtivé většině schránek. Myslím, že na posledních průzkumu, co jsme měli, tak to bylo asi 95% schránek, kam se umíme přímo dostat díky těm klíčům. Co se týká letáku, tak pro mě samého to bylo poměrně překvapení, že ten letákový biznis pořád ještě může fungovat. Nicméně studie, průzkumy, které ukazují a které jsou, tak pořád říkají, že ta čtenost těch letáků je velmi vysoká. Já si myslím, že bude klesat a naopak ta čtenost letáků stoupá a navíc stoupá dokonce i to rozhodování na základě letáku. A zase, když já jako laik jsem nastupoval do biznisu, já jsem byl předtím v bankovnictví, tak jsem v poštovnictví, tak jsem nastupoval, tak jsem si říkal, no dobrý, tak ty letáky asi čtou spíš starší lidi a spíš jako nižší sociální příjmová skupina, no ale ty průzkumy tomu nenasvědčujou a ty letáky čte velké množství lidí. Myslím, že průzkum ukazuje, že 60% lidí ten leták sleduje a 30% lidí se rozhoduje v nakupování na základě letáku. Takže je to poměrně důležitý médium. Co se týká doporučení, jakou firmu si vybrat na distribuci, tak na distribuci letáků v České republice jsou vlastně 3 firmy, Česká pošta, Česká distribuční a Media Service. Já doporučuji vyzkoušet si, porovnat si kvalitu distribuce každý z firmy a porovnat si, jak se jít podívat na ty adresy, jestli opravdu ty letáky byly rozdistribuované tam, kde firma slíbila, že rozdistribuje. A druhá věc, sledovat si tržby. Že třeba porovnat si, dát půlku republiky distribuovat jedné firmě, půlku druhé firmě a sledovat si na tržbách a porovnávat si, jakým způsobem ta firma distribuje. V případě, že uvidí, že firmy mají nějaký rozdíly v kvalitě, tak pak udělat výběrový řízení na cenu. A pak porovnat si cena versus kvalita a potom by jim z toho mělo vyjít, která firma je pro daného klienta výhodnější.